Přátelé, náš program se pomalinko, ale jistě chýlí k samému závěru a před námi tradičně už jsou naše orchestry, které vede Jirka Pokorný, ten tady také velmi zodpovědně chystá, aby vše bylo tak, jak má být. A nejprve se představí jeho swing band Zuš. Swing band bude hrát také na swingových Vánocích festivalu, který vypukne 27. prosince, to znamená zanedlouho. Takže možná, že dneska i ty starbiši, které tady zní, budou takovou předpremiérou právě na krásný 10. jubilejní ročník, který letos slavíme na swingových Vánocích. A dnes v podání swingbandu tady zazní dvě starbičky. První velmi známá Autumn Leaves, autoru Kosmy a Blaira. A poté zazní od Mozarta malanoční hudba Little Night Music, ovšem v netradiční aranži Marka Taylora. A já tady předám pódium a taktovku swingbandu a Jirkovi Pokornému. Thank you.
Swing Band pod vedením Jirky Pokorného. Se s námi loučí, přátelé. A kdo jdete na swingové Vánoce, tak se můžete těšit určitě na ještě pestřejší repertoár.